Co kdyby Minecraft dostal parkour update? Minecraft je 13 let stará hra a i když dostala a stále dostává velké množství nových updateů, tak věc, která se za celou dobu téměř nezměnila, je parkour systém. Vzhledem k tomu, že parkour mapy i minihry byly a jsou ohromně populární, dávalo by smysl, kdyby Mojang právě tuhle část hry vylepšil a udělal ji zajímavější. Jednou z možností, která vypadá extrémně zábavně, je parkour trošku přiblížit Titanfallu. Pokud bychom nabrali obrovskou rychlost, získali bychom možnost běhat po stěnách, anebo se díky přidání háku sladem houpat po překážkách a Minecraftě jako Tarzani. Možná je ale tohle přece jenom až moc velká změna a měli bychom se držet klasiky. Co si myslíte?